Hold up. Zdarec všichni, dnes máme 25. června a svůj svátek slaví Ivan. Takže všem Ivanům, Váňům po domácky všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Tadeáš, takže i všem slovenským Tadešům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo má dnes narozeniny, tak je například český herec Zdeněk Piškula, nebo také česká moderátorka, herečka a zpěvačka Tereza Pergnerová, anebo také hokejový útočník, olympijský vítěz z Nagana Robert Reichl. Takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem českým Váňům a slovenským Tadešům a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!